Bílí Tygři skončili po základní části Tip Sport Extraligy na 11. místě a nevyhnou se tak bojům ve skupině o umístění. V takzvaném play-out se mezi sebou utkají týmy, kterým patří 11. až 14. místo v tabulce. Vedení Bílých Tygrů se rozhodlo razantně snížit ceny všech druhů vstupenek na tyto duely. Na všechny domácí utkání play-out tady v Home Credit Areně bude jednotná cena 50 korun s tím, že děti do 140 cm zaplatí za vstupenku takovou symbolickou cenu 1 koruny. Všechny permanentky a VIP karty zůstávají v platnosti i pro play-out. Předprodej vstupenek zahájili Tygři 2. března. Doufáme, že i na ty bohužel neúplně atraktivní zápasy dokážeme tady vytvořit příjemnou atmosféru a že přijde hodně lidí. Hraje se dvoukolově systémem každý s každým a na Bílé Tygry tak čeká 6 důležitých zápasů s Karlovými Vary, Olomoucí a Slavií. Pro celky, které na konci play-out skončí na 11. a 12. místě, sezona končí. Méně úspěšná dvojce pak bude bojovat o extraligovou příslušnost v baráži.